Takže čau, já zdravím další videjku, je to druhý videjko a už je to travel. A já jedu teď nakoukat. Já mám tyhle stojící na sobě. A jedem teda jenom do Udlic. Asi na 2 hodinky. Takže ten vlog bude mít možná tak 3 minutky. 2. Nevím. A tam na tom koupáku prostě budu. A budu se tam na té trávě, co tam je vedle toho, zkusím, pokud budu mít náladu. Zkusím si cvičit rondát, takže už pojedem. Takže lidi, my už teda jsme na koupáku už dávno, já jsem teď v tady ty kabince, už jedem za chvíli domů a já se jedu ještě pro bubble tea s páteční cestou, takže tam se ještě koupím bubble tea, já se teď jdu převlíct a mám ozvu, až budu převlečená. Čau. Už jsem převlečená, ale prostě mám meňku. Teď musíme jít na náměstí. Ale smrdí to tady. No a jdeme až na náměstí, ani se neslyšíte. Protože tady jezdí auto. Tady ležím nějakým košíku, který je strašně. Tak nejde se z něj vyhrávat. To je strašně. Tady je nebíčko. Ale... Babičko, nerozhoupeš mě. Ono si to nechce houpat. Babička mě rozhoupala. Jupi. Je strašný vedro. Za nějakých 10 minut nám jede autobus. A zastávka není tady, ale ona je na druhé straně. Ale prostě tak jako já nevím. Nechtěla jsem jí to sedět na tom sluníčku, tak jsem šla do šva. Je takový mini. Ještě. A strašně dobře se v tom leží. Vůbec nebolí. A teď konce z toho budu muset nějak vyhrabat. Hodně štěstí. Lidi, vyhrabala jsem se z toho. Žeš mě polova. Moc ti děkuji. Hele, je tady. Už nám jede autobus. Už jede. Už sedíme v autobuse. Tady je. Spálená. Spálená.
na přestupáku. Na palaci. Už. Teda je palacký, jo. Já jsem teď celou dobu fotila před zadek. A tam si na Polský teď koupím bubble tea, takže jdeme vystupovat. Jsme vystoupili. Kde jsem si dala bubble tea? Z bubble money, to tam nejde asi vidět. No, a dala jsem si borůvku. Potom mám... marakuju, kuličky a pak tam mám ještě granátové jablko a želé mám zelené jablko. A pak tady mám ještě takovýhle vajíčko fialový. A z toho se takhle, když to dáte do vody, vylíhne nějaký zvíře. Takže... A pak tady ještě takový vajíčko, ale to jsem dostala zadarmo. A v tom jsou prý nějaký samolepky. Tak na to udělám unboxing. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. A zatím ahoj. A určitě nezapomeňte dát like, odběr, komentář a zatím ahoj.